zdravím vás tady u dnešního videa, přátelé. Dneska jsem tu proto, abych tady toto videjko nějakým stavem zahrnul, co se vůbec celkově se mnou stalo, nebo tak perspektivě. Rozbil jsem si koleno, jde o to, že jsem si normálně jsem běžel jakoby na autobus a nějakým stavem bylo asi 8:30 skoro. A on už měl odjíždět, takže jsem ho naštěstí doběhnul, ale hodil jsem tam držku, přátelé, protože, jak to říct, no, v podstatě jsem hodil držku a dneska jsem chtěl říct si tohleto video udělat proto, protože, jak vidíte, mám tady i palec, který, no, vy to asi neuvidíte, ale trochu je tmavší, protože jsem hodil, jak jsem hodil držku, tak jsem tím pádem normálně na ty ruce jakoby jsem se odrazil, což je super, protože nebejt ty ruky, kdybych se neodrazil, tak asi skončím někde v nemocnici asi. A jak říkám, v podstatě je to docela nebezpečný, dávejte na to opravdu bacha. Myslím si, že vám to můžu teď jakoby ukázat. Za chvilinku uvidíte můj náhled kolene. Ale jak říkám, bacha, fakt bacha. Dávejte opravdu vy všichni bacha na to, co se vám může stát. Vám se to může stát taky. Může být potom třeba i náledí. Nebo prostě bude mráz a můžete uklouznout. Naštěstí, že jsem ten mráz neměl, akorát, že jsem si měl jsem u sebe vlastně v podstatě notebook, který jsem nechtěl vůbec zničit, trošku je odřený, malinko je jenom sloupnutá barvička, takže v pohodě, takže snad se mu nic nějakým stavem nestalo. Zrovna jsem šel z opravy vlastně v podstatě domů, takže naštěstí nějakým stylem to přežil, lidi přežil, jenom malinká odřinka tam je. No nicméně, teď vám teda ukážu to svoje koleno, dávejte opravdu na to bacha. Mám zavázaný svoje koleno, ale chci, abyste viděli vůbec celkově, takhle to mám rozbitý, přátelé, celý vůbec celkově. Mám to rozbitý, přátelé. Ale chtěl jsem vám to ukázat, proto si dávejte fakt na to bacha. Prst, jak říkám, mám takhle fialovej. Docela mě to bolí. Takže trošinku mě to bolí, ale jak říkám, dávejte na to opravdu bacha. Může se to vám stát taky. Ale chtěl jsem vám to takhle pro jistotu ukázat, jak to je celkově. No nic, já se s váma za chvíli rozloučím a uvidíme. S váma rozloučím tady v tomto videjku, protože jsem chtěl otočit tuhle kameru, abyste viděli. Dávejte opravdu bacha, jak jsem říkal, a určitě dávejte odběry, lajky, zítra vyjde nějaký streamek, určitě vyjde nějaký streamek s CSkem, další díl, což bych chtěl vůbec celkově, i když jsem se bál, že budu mít fakt zničený notebook, naštěstí, že není nic. A jinak se mějte a určitě užívejte krásného zbytek dne. Zatím ahoj.